Kyslíkový bar se skládá ze 3 hlavních částí: barového pultu, aromastanice a kyslíkového koncentrátoru. V příslušenství kyslíkového baru jsou dále 2 barové židle, 2 kyslíkové inhalátory, propojovací hadice, aroma a prodlužovací kabel. Nejprve zapojíme napájení kyslíkového koncentrátoru do zásuvek umístěných uvnitř barového pultu. Poté umístíme aromastanici na barový pult, předtím však naplníme každou z baněk zhruba půl litrem vody. Na tomto místě připomeňme, že po ukončení provozu je nutné baňky důkladně vymýt zevnitř vodou a vytřít do sucha. Opatrně zasuneme baňky z přední strany do otvorů v horní části aromastanice. Nalijeme aroma, zhruba 10 až 15 kapek do jedné baňky, přičemž jedna baňka ve stanici zůstává vždy bez přídavku aromatických látek. Připojíme hadičky ke skleněným vývodům z korkových zátek baněk a utěsníme hrdla baněk těmito korkovými zátkami. Zahnuté propojovací skleněné trubice jsou velmi náchylné k ulomení. Hadičky tedy nasazujeme i sundáváme velmi opatrně. Z aromastanice vede hadička, jejíž konec je nutné připojit ke koncentrátoru. Celé zařízení nyní připojíme do zásuvky s napětím 220 V. Poté už stačí jen koncentrátor zapnout, nic dalšího není nutné nastavovat. Na závěr propojíme výstupní kyslíkové ústí s přívodní hadičkou inhalátoru. Ke kyslíkovému baru přisuneme klientské židle, můžeme pustit příjemnou hudbu a zahájíme proces inhalace kyslíku.